A je to tady. Mateřská škola ve Štolcově ulici se i v tomto roce loučí s předškoláky. V úterý 17. června krátce po 15. hodině vypukla zahradní slavnost. Školní dvorek byl zaplněn do posledního místečka. Nejen rodiči, prarodiči, ale hlavně dětmi. Pasování se připravuje už tak 2 měsíce dopředu, kdy se musí, pokud zvolíme tady tuhletu formu v těch slavnostních šatičkách, tak se musí navštívit půjčovna šatu, kde na každém dítěti se ty šaty vyzkouší. My spolupracujeme s paní Čechalovou, která nám zapůjčuje ze svého salonu tady ty krásné šaty a ty obleky pro chlapce. A tam si všechno děti vyzkouší a potom vlastně premiérově tady na té přehlídce ukážou rodičům, jaké jsou z nich krásné dámy a pánové. Program byl opravdu pestrý. V samém úvodu všechny rozhoupala veselá hudba a pak už došlo na módní přehlídku. Děvčata v bílém a chlapci ve slušivém obleku. Mateřská škola má 75 dětí plus 10 dětí ve školičce, která je při mateřské škole, a předškoláku máme letos 23. K tomu loučení to je vždycky taková srdcová záležitost, protože ty děti nám prochází všemi třemi třídami a my si na ně zvykneme všichni a potom to loučení je hodně těžké. Dětem bych popřál, aby byli v té první třídě, kdy je to vždycky určitý přechod, tak aby nějakým způsobem to zvládli. Já myslím, že mají dobrou průpravu, takže všechny určitě budou úspěšní, přeji jim hodně úspěchu, hodně zdraví samozřejmě, rodinné pohody, no a aby se jim ve škole líbilo, protože pokud se jim nebude líbit ve školách, tak to není ono, ale já si myslím, že všem se bude líbit. Samotné pasování se pak neslo v kouzelném duchu. Všeho se ujala samotná paní ředitelka. Pro děti byla připravena nejen slavnostní šerpa, ale i drobné dárky. Nejdůležitější ale byla kouzelná hůlka, a to proto, aby jim škola šla od ruky, jako když mávne kouzelným proutkem. Celé akci přihlíželi pyšní rodiče a nutno říct, že ukápla nejedna slezička. Pro nás, pro všechny rodiče, je to velmi emotivní den, protože podle mě končí jedna životní etapa těch dětí, co právě končí tu školku a pro ně už začne nějaké ty povinnosti a prostě první třída je tady. V tento den naposledy si pasování předškoláci zahráli na flétnu společně s dětmi, které ještě ve školce zůstanou i v následujícím roce. Výkony byly obdivuhodné. Veselé pískání pak vystřídal všemi očekávaný kouzelník a to se teprve děli věci. Do prázdnin zbývá všem ještě pár dnů. Na ty, kteří zasednou v září poprvé do školních lavic, čeká ve školce ještě jedno překvapení a tím bude poslední spaní. A zanedlouho hurá do školy.